Kristýnu opravdu srdečně vítáme všichni zkrátka šecí, co jste u společného stolu. Vítám vás u třetí části dnešní svatohuberské mše, a to je společný stůl. Co může být hezčího v dnešní době, která je uspěchaná, složitá, komplikovaná, než zasednout u jednoho stolu s přáteli, s lidma, které máte rádi, kterých si vážíte, kterým chcete poděkovat, kterým chcete přát a zkrátka lidem, které rádi vidíte. Než si to popřejeme, tu dobrou chuť, ale poprosím Otce, aby jsme se vzájemně pomodlili i právě jako součást této svatohuberské 16. ročníku horňácké mše. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, nejkrásnější fanfára, kterou mám na celém hodině vždycky nejradši. 3, 4. Píme pivo s Bobkem, jezme bedrník, myslivec chce střílet, ale také pít. Kuchařka čeká. Nejde žádná. Nechme všeho být. Kuchařko, pojď onem. A jedem, a já mám. Máš chuť máš chuť na rozhovor? Ano, mám tradičně, s tebou vždycky. Akorát tak spotěný toníku, že se potřebuji... Tak se vysle, tak když si se chceš vyslet, tak se vysle. Takže Jendo, jak vidíš tento 16. ročník? To je tradiční otázka. Já mám pocit, že 16. ročník, který právě jsme ve finále, je velmi zdařilý. Je velmi zdařilý s tím, že měli jsme se možnost po dlouhé době setkat. Sednout společnému stolu a prožít duchovní část myslivosti a samozřejmě i to je součástí toho krásného našeho poslání a to, že svatohuberská mše na Horňácku zakořenila a má zde opravdu to silné pouto. 16 roku. Vzpomínáš si, že byla nějaké špatné počasí do těch 16 roku? Já myslím, že ani ne. Toníku, to je otázka, kterou samozřejmě je jednoduchá zodpovědět. Nikdy nebyla a ani nebude, protože dělba práce naší rodiny, za kterou děkuju, je složitá, ale každý ví, jaký má svůj úkol. A babička s dědáčkem, kterých si vážím, a už jsou tam v tom nebeském revíru,
tak ty mají právě ten úkol vždycky domluvit to krásné počasí. Takže všady zatažené nad naším je jasno. Tradičně, to už samozřejmě tradičně. Dobré, a co se dneska bude podávat tady? Dneska, taky tradiční? Ano, dneska se podává myslivecký tříchodový menu. Jako předkrm byla zvěřinová paštíka, která byla servírovaná na šindelce od firmy Expal. Potom bude následovat tradiční bažantí polévka. Jako hlavní chod je myslivecké ragú s knedlíkem a tymiánovou pomáčkou. No a zákusek, co by mohlo být jinšího než horňácké vdolečky. Tak děkuju, a už to nosí u děvčat, tak já už teďka jdu věnovat tomu jídlu. Děkuju jen. Já taky děkuju.